Dneska si vyzkoušíme některé TikTok lifehacky, u kterých zjistíme, jestli fungují. Já jsem to úplně radšenej, kámo. Nebo nefungují. Jo, takže to úplně nefunkční. Ale ještě předtím nezapomeň hodit odběr, protože do konce roka chci dát 500 odběratel. Nezapomeň ani na zvoneček, ať ti neuteče žádné nové video. Samozřejmě nebudu se zlobit, pokud tohle video sdílneš, aby tohle video vidělo co nejvíce lidí. A také mě můžeš sledovat na mém Instagramu, kde se dozvíš jaké informace, například kdy vyjde nové video. Už to nebudu ale zdržovat a pojďme rovnou na to. A jak už jste si mohli všimnout v úvodu videa, tak v tomhle videu budu zkoušet některé TikTok lifehacky, u kterých se rozhodne, jestli fungují nebo nefungují, jestli jsou trash nebo ne. Prostě jsou dobrý nebo nejsou, vole. A vzhledem tomu, že nemáme skoro nic nakoupeno, tak se teďka zbalíme a přesuneme se do obchodu a nakoupíme všelijaké potřebné ingredience. Pojďme na to. Jo. Pojďme na to. Hej, myslíš, že nás pustí kam s tou kamerou do té večerky? Jo. Takže nás vyhodí vlastně, že? Koupím sledňák. Cože? Koupím sledňáka. Dobře. Ne, musím jít u sebe. Jak teplo už je. Ano. Aby si toho nevšimli. Ale mi to nenatáčej. Ty počkej, co jsem to vlastně potřeboval? Ty jste pátěš. Ne, mám napsaný scénář, což to bude trošku hardcore. Takže věci máme nakoupený a můžeme se vrhnout na první lifehack. Takže k prvnímu lifehacku budeme potřebovat Coca-Colu, sirup, já jsem vzal nějaký dobrý sirup. Dobrý sirup, kámo. Dobrý. Nějakou flašku, že jo, protože nechcem kazit rovnou celou Coca-Colu, tak radši to odlijem do flašky. A mám tady trichtýř, abychom nerozlili všechno na stůl. Jdeme na to. Wow, kámo, je to docela pění. Měl spíš ještě vypění. Tam bude jenom pěna. Kámo, teďka to bylo hodně, hodně na hraně. Vzhledem tomu, že na tohle video byl vydán velký budget, tak poprosím na tohle video aspoň 40 lajků. Díky. Samozřejmě part 2 u překonávání Guinnessovy rekordy bude, to se nemusíte bát, takže tak. Nice, stačí? Hele, máme tady sirup, který má jinou konzistenci, takže by to teoreticky mohlo stuhnout. Samozřejmě musíme to pak dát do mrazáku. Zmrazit to musíme tak, ano. Víš, co je vtipný, že je jenom tak Coca-Cola je sladká sama o sobě. Teď si představ, jak to bude sladký. Teď si představ, jak to bude sladký, až tam bude i ten sirup, kámo. Není teďka problém to, že, jak se tomu říká, že nepoznáme, co je sirup a co je Coca-Cola. To se musí, zaštěrkat. To vybuchne podle mě. Hej, ale jde to trošku poznat, když se na to tak podíváš. Ten je ten vršek, tak prtíká to, dobře neprtíká. Musíte to trošku zaštěrkat. Shake it. Ne, dobrý, já to si slehne. Jo, dobrý. Teď mě hrozně zajímá, jak to chutná, ten sirup s tím, s tou Coca-Colou, to je plně bez sladké a... On se posere. Můžu to chutnat? A to není, hej, to není dobrý. Já na zítra nepůjdu do školy, protože já se z toho posadu. Takže, máme to v tom nalité a teďka už jenom zbývá to dát do mrazáku, aby to stvrdlo a uvidíme, co to udělá. Dáme si buchtu. Upřímně na tenhle live jsem se docela dost těšil, protože přece jenom mělo by to fungovat a máme tady, kámo, to je ledový. Kámo, to je sníh, cože? Epic, si mám koulovanou. Takže podle toho TikTok lifehacku by tohle to měla být nějaká želatina s přichutí Coca-Coly, ale vzhledem tomu, že to je totálně sladký, podle mě už tak samotný o sobě, tak kámo, ale to třeba... Počkej, kámo, ten zbytek je úplně tvrdý, to je zamražený, však počkej, v tom TikTok live jako bylo, že to mám zamrazit, what the fuck, tak podle mě ten sirup to měl nějak udělat hustším, nebo já ne, počkej, kámo. Měl se zmáčknout a měl z toho vyjet ta šťáva. Hej, však je to úplně tekutý jak prase, kámo. Pojď, proč to piju, kámo, když mi to nechutná. Proč to jím? Hej, ale tak to mě jako štve, reálně, já jsem byla tento lifehack docela zvědavý a kámo, studí mě z toho ruce k prase, kámo. A dokonce tady, budete mít sníh, nice. Jo, takže to úplně nefunkční. Dobrý, takže tento lifehack nefunguje, jak jinak je to z TikToku, že jo. Nevadí, no, další nepoužitelný TikTok lifehack a můžeme se přesunout na další. You're gonna turn the left side counterclockwise and then you're gonna turn the top clockwise, so it looks like this. And you're just gonna keep on repeating this sequence.
over and over again. Sometimes it takes a little longer than others. Pretty simple. Další lifehack spočívá v tom, že tady máme Rubikovou kostku a složíme ji podle toho lifehacku pomocí dvou tahů. Takže máme vlastně tenhle ten tah a tenhle ten tah. A pomocí těchto tahů bychom to měli kompletně celý složit. Věříš tomu? Ne. Já si asi taky myslím, že to jako úplně není. Wow, wow, kámo, tady se začíná. Ta Rubiková kostka je zalagovaná. Podíváme se, jak ta Rubiková kostka vypadala předtím. A jak vypadá teď? Takže ta Rubiková kostka v podstatě vypadá pořád stejně a tenhle ten TikTok můžeme vyhlásit za neplatný, protože to nefunguje, kámo. Pojďme se vrhnout na další TikTok. I'm gonna squirt a bunch in at the bottom. Don't show your friends this part. Dude, my eyes closed. Okay, buddy. Oh my god! Oh my god! A jestli si mohli všimnout u tohoto liveku, tak ten livek spočívá prostě v tom, že máte takovýhle kelímek plastovej, jinak nemáme doma, takže bohužel žádný není. A do toho se nalije ten syrup, který by měl ideálně to dno potěžkat a vlastně bys to prostě jakkoliv mělo to dopadnout prostě ten střed. Tak zkusíme to tam nalít. Hej, jako nechci nic říkat, nahráváš strop, ale já si myslím, že to zatím stačí. Hej, jdeme to vyzkoušet, jo? Jsi rdy? Jo. Dobře. Oh! Počkej, kámo. Je to fake. Ne, čo? WTF. Mám taky, vole. Kámo! Kdo to bude uklízet, vole, tady potom? Počkej, poslední pokus. Počkej, toto... Hele, tak já nevím, uznal by... Já bych tento lifehack uznal jako platný. Dobře, takže tento lifehack funguje, což jsem nečekal. A tady mohl bys to prostě vyklásnout. Ne, hlavně to nepij, prosím tě. Cože? No není to jedovatý, ale mohl bys dostat srdčku z toho, že to asi prošle už. Pojďme se teďka vrhnout na další lifehack. Takže na tenhle ten lifehack budeme potřebovat botu a kaničky nejlépe. Takže nejprve si uděláme takovouhle ten, takový sud, že jo? A teďka, počkej, jak on to udělal? Hej, to tvoje trošku hoříše, já jsem trošku nepochopil, čekej. Plíbe se zase na ruku. What the fuck? Počkej, má to takhle, jo? A... Oh, jo, wow. Už to chápu. Let's go. Počkej. Takže jestli máme jde suk, tady si to dáme vlastně pod ukazováček, jo? Takhle si to namotáme a... Myslíš, že to někdy vůbec použiješ? Ne. Tento lifehack, to jako funguje nejspíš. Já nevím, hej, řekl, že to funguje nebo nefunguje? Ne. Dobře, tento lifehack nefunguje a přesuneme se na poslední lifehack. Toto na 100% to není uvařený, Štěpo. Je. Co takhle se ptá tvý mamky, jestli to uvařený? Mamko! Máš uvařené vajíčko v ledničce? Bylo samostatně, věc. Jo, bylo. Jo, dobrý, díky. Nice. Ale já si myslím, že to vajíčko určitě bude. Proč myslíš, že to, když tam dám, myslíš, že se to nerozbije o to dno?
OK, takže jdeme na pánové, nechal jsem tomuto vejčku asi nějaké 4 dny na to, aby se zbavilo té skořápky a stal se takovým gumovým vajíčkem. Bylo tam sice psáno, že to má být jenom 24 hodin, ale hej, čím víc, tím líp, jo. Takže, kámo, jdem ho vyndat. Fuj, kámo, jdem to. Satisfying. A teďka by to vajíčko mělo, sice jako není průhledný, jak v některých videích, ale mělo by to být prakticky nerozbitný. Zkusíme to. První test. Kámo, počkej. Fuj. Počkej, to vajíčko reálně skáče. Počkej. Větší výšky. Tedy reálně... Hej, mě reálně zajímá, jak to vypadá, to vajíčko vevnitř. Je to gumový. Kámo. To je skvělý. Sice to neskáče jak hopík, ale kámo, to stačí. Kámo, jak to smrdí extrémně. Kámo, to ráno doporučuji, zkusit, já jsem to vyračený. Ten mě můžeš mačkat, kámo, se nerozbije. Nerozbije. No, jíst se mi to asi úplně nechce.